Čau kluci, jsme tady u dalšího dílu Be a Pro série. Chuck Norris je teď nyní opět na ledě proti San Jose Sharks. Je tady začátek zápasu a hned se musíme bránit na náporu. A naštěstí první střela Vlasiče nebyla bezpečná. Chuck Norris rozehrává Miku Koivu a náš švýcarský blesk jde dopředu. Výborná klička a Zach Parise. Haha, ještě Chuck Norris, první střela na bránu. Vystelok chytá. Takže zápas to je napínavý. Jak jste viděli, Chuck Norris má zatím 3 body v 11 zápasech, si dobře vzpomínám. A nyní máme šanci tento náskok vyzvat. Bohužel špatná nahrávka, Hertl rozehrává protiútok San Jose. Pomenovil naštěstí zachytil rozehrávku. A teď tady Chuck Norris snaží se kličkovat, ale ještě to pořádně neumí. A Joe Thornton Jumbo ho zastavil. A jdi tady Pomy. A tam mu jíží Granlund nahrává Chucku Norrisovi. Chuck Norris ale ovšem nevystřelil. Puky za bránou, Couture, Erwin a Tomáš Hertl, srazíme ho. Já jsem se ale zastavil někde vzadu, sakra, už jsem tady. Yes. Chuck Norris opět rozjíždí do pásma. Niederreiter, ty si jenom z daleko toho, už to nebylo vný. Bacha na Tomáše Hertla, strašte ho někdo. Chuck Norris je asi někde vzadu. A už jste se vrátili a výborně. Brance je dneska Harding, Backstrom je totiž zraněný, až další zásah Hardinga. Backstrom je zraněný, je to samý Ryan Sutter, takže jsme docela oslabený. Výborně Granlund zachytil přihrávku a jdeme dopředu. Ale pozor na offside, Chuck Norris si teda nešikovně najel. Chuck Norris pořád, je tam trošku ta nervozita, sice se mu docela dařilo. A je tady gól, zatím jsme seděli na lavičce. Střelili jsme první gól zápasu a byl to Zach Parise, Paříž, že by... Mrkneme se na opakování, ať si to zjistíme. Ano, Paříž nahrál Vaněk a Brodin. Podívejte se. Nasnažil střelu a pak five hole mezi betony. Jsme dali první gol zápasu, takže vedeme na 0. Zach Parise. A už jsme opět na ledě. Chuck Norris ale ovšem špatně rozhrál a ještě za cenu faulu. Tam byl trošku háček. Chuck Norris si půjde sednout na 2 minuty. Nevadí, on to tý lize vrátí, on se pomstí rozhodčím, uvidíte. No, tady to nebylo úmyslný, trošku mu ten kotouč přeskočil. A... Takže jsme na lavičce, uděláme se krátkej střih, uvidíme. A oni ovšem bohužel využili přesilovku, Chuck Norris už se chystal na led. Ale bohužel San Jose Sharks vyrovnává na 1-1 v přesilovce Jason Demers. Nebo Demers a Chuck Norris hambeně opouští trestnou lavici. Tohle to zatím nevyšlo. Krásná střela. No nic, začínáme od nuly, jak se říká. Chuck Norris, co to děláš? Chucku, raj. Chuck Norris to byl trošku šokovaný. Teď ale se opět vrací do své herní pohody a je tam Granlund, střela, škoda, to bylo, objevil se úplně sám před brankářem, ale Stalokem, ale tento naštěstí včas zachytil. Takže Chuck Norris jde naspátek, snaží se zablokovat střelu. Naštěstí její hráč netrefil a Chuck Norris jde dopředu, Chucku, nahraj. Ale byl zase připravený jako to už. Příliš dlouho se rozmýšlel. Chuck musí víc nahrávat, musí rychleji reagovat. Pacha! Výborně Harding. Tak, pomy. A Chuck Norris si čeká na modrý čáře. Jde dopředu, udělal kličku. Povedl se mu teď na zpátek nahrát. Nepodařilo, byl tam protihráč a Joe Thornton jde dopředu. Teď pozor na něj. Výborně. Takže teď jsme vystřídali rychle, proto tam byl ten střih. Je to stále 1-1, Chuck Norris ale tvrdě forčekuje, teď narazil. Vlasič nahrává před bránu, naštěstí tam je náš hráč, náš obránce. A Harding radši na pohodu chytá. Tak opět jsme na lavičce, takže uděláme střih, to nás zajímá. Už jsme opět ve hře, zbývají 4 minuty do konce. Zach Parise, to byla další šance. Paříž měl opět další akci, která zaváněla gólem. Výborně. Miku Koivu, jedu za tebou. Tak, přihraj na zpátek. Rozehrajeme to. Na Hertla.
Chuck Norris se snaží odpovědnost na sebe, ale bohužel mu to nejde. Špatně rozehrává, špatně přihrává, teď pozor, Harding, ale zachytil střelu. Chucku, musí zabojovat. Výborně rozehrál Vaňkovi, Koivu, tam narazí Paříž. Paříž jede dopředu, ale narazil tvrdě, tvrdě narazil. A teď pozor na Tomáše Hertla. Jeden na jednoho, ale to nebyl problém pro Hardinga. A teď ještě pozor Hertle jednou. Tentokrát už to byla jedovatější střela, ale radši Harding podržel opět kotouč. Takže zápas je zatím opravdu velice vyrovnaný. Střely jsou na obou stranách, šance také. A je tady poslední 17 sekund zápasu. A je jeden na jednoho, Joe Pavelský. A Chuck Norris, Joe Pavelský, jak je ubráním. Ale tohle to teda. Tak tohle, tohle to nebyla chyba Chucka Norrise, to jste mohli vidět. Chuck Norris opravdu byl v dobrý pozici, nevyjel jsem proti němu. Snažil jsem se holý vypíchnout kotouč, ale podívejte se, Harding udělal chybu. To bylo zase mezi betonama. Tady to byla chyba brankáře, za tohle Chuck nemůže. Podívejte se, Chuck jak se snažil vypíchnout kotouč, byl v dobrý pozici, nepustil Joe'a Pavelskýho před bránu, ale zradil ho brankář, tentokrát neměl svůj den. Nevadí, 2-1, je to pořád těsný. Takže konec první třetiny, Wingles, poslední střela, Harding radši chytí, ještě bude vazování. No dobrá, dobrá. Tak už se snad nic nestane za těch 70. A je tady konec první třetiny, takže prohráváme 2-1. Jak jsem říkal, šance byly na obou stranách, podíváme se na střely 11-4, takže koukám, ale ta převaha, i když podle mě opticky nebyla tak patrná, tak střelecky je jednoznačná ve prospěch San Jose Sharks. Chuck Norris tentokrát špatně rozehrál a je z toho protiútok San Jose. Uvidíme, snad nebude využitý, pozor na střelu. Zase střela z první a je tady další gol, že 3-1. Tohle byla chyba Chucka Norrise. Jako ten první gol, nebo respektive ten druhý gol, Chuck Norris za to nemohl, ale teď Brad Burns hned z první využil chyby v rozehrávce Chucka Norrise. Chuck Norris dneska není úplně v pohodě, vidíte to sami, dělá zbytečné chyby. No, pojď, co to? Vem ten kotouč! Ne, John Thornton! Chuck Norris dělá opravdu zbytečné chyby, za tohle by si zasloužil posadit na lavici, ale výborně, teď Vaněk zapracoval. Paríž dopředu, Vaněk a já mu najíždím a Vaněk taky udělal chybu, špatně rozehrál, že jsme ztratili jsme pásmo, musíme znova, Chuck Norris se rozehrál, Chuck Norris přihrál, objíždí jednoho hráče, víš druhýho, nahazuje na bránu, Vaněk, ale je srazen a Hertl rozehrává, Couture, Marlo, pozor na protiútok a je tady offside, výborně. Chtělo by to dát kontaktní gól, aby jsme tenhle zápas trošku zdramatizovali zase. San Jose nám už uniklo dva góly, ale děláme opravdu chyby, takže tenhle zápas se nám daří, ale teď dobře zapracovali z našich hráčů. Tak, Chuck Norris si hlídá modrou lineu, teď se snaží obět hráče, ale ten se nedal. A teď pozor na střelu. Chuck Norris se tam vrhl do střely, ale pozor, ještě jedna střela. Výborně Harding, vyrazil nad bránu a můžeme jet. Chuck Norris si žádal kotouč, Niederreiter vyváží, Chuck Norris čeká na modrý, řekne se o přihrávku, ubrání kotouč, střílí na bránu, tam nikdo není na drážku, Pominville, a je tady přesilovka, tentokrát naše, jestli dobře vidím, Vlasič hákoval, Chuck Norris není v první přesilovkový formaci, takže jsem udělal střih, abyste viděli, jak jsme v téhle přesilovce snížili na 3-2, a kdo pak byl ten šťastný střelec? Že by Miku Koivu, že by finský blesk náš, uvidíme sami za chvilinku. Vaněk, tak je to, Tomáš Vaněk, rakouský zázrak. Takže snižuje na 3-2, přesilovce a Chuck Norris je opět na ledě. Rozehrávají a San Jose Sharks, Logan Couture, Wingles, pozor na to, bráň. Chuck Norris musí opravdu bránit před brankářem, výborně se vrhl do střely, tohle byl opravdu důležitý obranný zákrok, Chuck Norris objíždí jednoho útočníku, nahrává Grenlundovi, pomy, výborná střela, naštěstí Chuck Norris se nedostal k odrazu, no ale Niederreiter se na těkou soudě, ale tam bohužel Couture byl dřív než Grenlund, nebo kdo to byl, ale výborně, ještě tam máme kotouč, Niederreiter zase u kotouče, Spurgeon, tam se ta přihrávka nedostala, škoda, nevadí, Chuck Norris ale jde dopředu, Chuck Norris opět na modré, ale tam mu někdo najel do offsideu a je tu první bitka, Hennen, Chuck Norris, ho zničí, yes,
Tak tohle teda, no, já nemám slov, protože to si dělá i prdel. Chuck Norris dostal jedinou ránu a padl na zem v KO. To je teda ostuda. Teď koukám, co je Chuck Norris teď na trestní lavici, tak náš tým vyrovnal na 3-3. Ovšem z tohle gólu nemůže mít radost po té, co jsme viděli, jak Chuck Norris padl po první ráně nějakého Hennena, neznámýho úplně. Chuck Norris vyloženě není dneska ve svý kůži. Jestli pak ho někdo nesabotoval, jestli mu někdo nedal něco do kafe. Každopádně je sice vyrovnáno, ale Chuck Norris opravdu dneska zklamal, když to tak řeknu. Já se nebojím toho slova, zklamal. No každopádně musíme se oklepat, Chuck se musí hlavně oklepat a musíme dovíst tenhle zápas do vítězného konce. Granlund vyrovnal na 3-3 a je tady další šance a další gól a vedeme 4-3. Takže to je ono, Chuck už se chystal na led a Paříž, Zach Parisei zvyšuje na 4-3. Takže to je velký zvrat zápase, je vidět, že dneska Chuck není na ledě, že to našemu týmu jde. Nebudeme z toho naštěstí doufám vyvozovat nějaké závěry. Zach Parisei už dal druhý gol v dnešním zápase. A teď pozor, Chuck už je opět na ledě, musíme opět bránit. Má svůj prostor před bránou, rozehrává Sakrovi. Coil, výborně. Ale Cook, to bylo zbytečné vyhození, to měl rozehrát. Chuck Norris už byl najetej, takže jsme přišli zbytečně o kotouč. Brown si najíždí do protiútoku a pozor na protistřelu, ale naštěstí nám to nikdo nestihl tečovat. Burns. Opět Brown, ale výborně, tam zapracoval jeden z našich hráčů. Sakr, Cook a jdeme dopředu. Chuck zase najíždí po pravém křídle, ale zase tam bylo to nahození, který Chuck ve své pomalé rychlosti zatím nemůže dojíždět. Až bude Chuck rychlejší, tak to bude trochu něco jiného. Teď je to, ale teď musíme hrát na dovoz kotouče. Chuck se snažil zablokovat střelu, bohužel se mu nepodařilo, ale výborně Spurgeon, Coyle. A Chuck už nedošáhne na ten kotouč, podívejte se, Chuck ještě nemá tu rychlost. Joe Thornton a je tady konec druhé třetiny. Týhle třetině přišla opravdu jedna z důležitých věcí. Přišla první bitka, čekali se v NHL a Chucky s ostudou prohrál po prvním úderu. Takže tahle to sebe musel určitě zlepšit, to se nesmí opakovat. Chuck Norris se odehrává třetí třetinu, vedeme teda zatím 4-3, první střela na bránu, bohužel vedle. Tak Burns tam bojuje s Vaňkem, Vaněk vybojoval kotouč, Paříž, Spurgeon Coyle, haha, finský blesk, zvyšuje na 5-3. A tenhle zápas se konečně překlání na naší stranu. Stelok se jenom ohlídl zbytečně za kotoučem, protože Mikku Koivu zvyšuje na 5-3, výborně. Takže máme, jestli se nepletu, plus. Jsme plusový bod, jeden z mála, když už jsme dneska byli asi na dvou gólů do naší brány. Takže Paříž a Chuck Norris jede dopředu, jede do pásma, ale zase offside, škoda. Na to jsem si dát pozor, zbytečně takhle zblokujeme a zpomalujeme akce a přechody. Granlund nahrává, bohužel vedle a můžeme rozjet další akci. Pomi, Niederreiter, Niederreiter dělá kličku, Granlund zase. Naštěstí, bohužel tedy spíš, Hertl zablokoval ráno a pozor, 2-1 a další střela, ale je tady gol naší sítí. Tentokrát za to snad Chuck Norris úplně nemohl. Logan Couture snižuje na 4-5. Chuck Norris je opět připravený. Pomenvil nahrává Chuckovi Norrisovi, ten zase vyváží do pásma, zase nahodí na bránu, snažil se nahrát, tam bohužel jsme nedosáhli na tu přihrávku. Ať pozor na Brnce, musíme se vrátit před bránu, výborně. Chuck Norris se snaží držet pozici tentokrát před bránou, aby znepříjemnil takový ty křížný přihrávky, o kterých jsem mluvil minule. Ale pozor, teď ho objel Burns, teď se musíme rychle vrátit. A teď je to chyba Chucka Norrise. Tady ten gól, to je chyba u nás. Tohle to je neumluvitelný. Chuck Norris nemá svůj den, jak jsem dneska říkal. A potvrzujete zase další velkou chybou. Teď srazil tedy Logena. Je tam vidět jakási frustrace, snažil se vystřelit, ale vedle. Granlund nahrává Chuckovi, ten hrává před bránu. A ani Zach Parisei se netrefil, sakra. Niederreiter, co teď? Rozhodneme, ne. Takže vedli jsme už docela slibným náskokem o dva góly. Bohužel se nepařilo, jdu radši vystřídat.
Bohužel San Jose vyrovnalo a teď je tady poslední rád vedu pozor na tuhle střelu. Výborně Harding. Podržel kotouč. Začíná jistotu. Čak tady se opět na ledě v obraně. Svý místo před bránou si bude hlídat. Pozor na tohle. Uf, výborně. Ale pozor, Demers. A je tady střela o tyčku. Já se snažím blokovat střely, ale asi tím, že ještě nemám ty atributy tak vylepšený, že nemám dobrý atributy právě blokace střel a takovýhle věcí, tak proto to asi prošlo. Tady si myslím, že jsem byl docela v dobrý pozici, tý střele jsem si myslím mohl zabránit, nevím, stříleli prostě moc dobře. Takže je tady zvrat zápasu a teď další šance, naštěstí Harding zachránil. Vedli jsme 5-3 a už prohráváme 5-6, takže teď je to opravdu o tom vyrovnat. Chuck Norris střílí, ale jeho střela byla zblokovaná. Ještě jedna střela Granlund. Škoda. Teď pozor na obranu. Pum! Haha, Brown aspoň poznal, co je to náraz Chucka Norrisa. Chuck Norris vyháží. Výborně, získal kotouč. Pomy. Nahraj! Nedělej ty kličky pořád. Tentokrát to pomenoval trošku... Přecenil tuhle situaci, místo aby nahrál Chuckovi Norrisovi, tak se snažil projet mezi tři hráče, to nevyšlo. Sperris, Vaněk, boom. Tak Chuck Norris aspoň začal hrát tělem, jak to od něj je slušný, to je jediný, co mu dá. A tohle byla hezká střela, která o tyčku vyloženě vzala brankáře Staloka, ten ji naštěstí nepustil za záda. Ale pozor na protiútok, Joe Pavelsky 2-1, Chuck Norris, ale výborně Harding vyrazil. A je tady opět dalších. Faul Chucka Norrise. Naštěstí přesilovka nebyla využitá, že je to pořád 5-6. Chuck Norris už je na ledě a vysrazil Burnse. Haha, to je takový malý zadosti učinění. Se Miku Koivu přihrává. Chuck Norris jede dopředu, objíždí jednoho hráče. Co vyskrují? Ach, snažil se udělat kličku. Nevyšlo mu to. Kotouč byl zablokovaný. A teď pozor, musíme se opravdu rychle vrátit. Výborně, Niederreiter, Granny jede dopředu. Chuck Norris mu jede na zpátek. Granlunde, no tak, nesouluj, nehraj takhle blbě. Takže Chuck Norris bude vystřídat. Tohle nemá cenu, dneska mu to opravdu nejde. Ani ho nechtějí pustit na střídačku, dobrý. Tak, ještě poslední 20 sekund zápasu. Je prázdná brána na naší straně. Využijeme převahu. Chuck Norris bude bránit, snaží se zabránit gólu do prázdné brány, aby neměl moc špatný statistiky. Výborně, zablokoval aspoň přihrávku, ale pozor ještě, uf, měli jsme kliku. Tak a zápas končí naší prohrou 6-5, ale co je důležitější, Chuck Norris tentokrát nepředvedl vůbec dobrý zápas, střely 29-19. Chuck Norris, podívejme se na jeho statistiky. Tentokrát opravdu se mu vůbec, ale vůbec nedařilo. Má minus 4 hodnocení, měl sice 9 hitů, jenom 2 střely na bránu a ani jeden bod. Takže Chuck Norris tentokrát opravdu tým spíše poškodil. Takže doufám, že v dalších zápasech se to zlomí, že Chuck Norris předvede lepší výkon. A podíváme se, odsimulujeme další 3 zápasy. Takže Dallas Stars, proti Dallasu by se mohli umět zahrát. Takže budeme simulovat Dallas, Pittsburgh, Ottawa a zahrajeme se proti Montrealu. Výborně. Takže pojďme se podívat, jak se nám bude vést simulaci. Takže honem. Chuck Norris tedy má pořád jenom 3 body. No jak vidíte, máme zatím nepříliš lichotivou statistiku. 4 výhry, 5 proher v téhle sezóně, ale je to jenom začátek sezóny, zatím o nic nejde. No a výborně, máme tady dobrou zprávu, Ryan Sutter, náš nejlepší obránce, se vrací na soupisku po zranění, to znamená, že posílí náš tým a doufám, že se nám tady bude dařit i v simulaci, i třeba v reálných zápasech trošku líp. Takže to je dobrá zpráva. Výborně, uvidíme, kde se vrátí Backstrom, náš brankář. Takže my jsme vyhráli nad Dallasem 6-2, to je velmi dobrá zpráva. Takže konečně jsme se zastříleli. A čeká nás zápas proti Pittsburghu. To bude hodně zajímavý. Doufám, že se i někdy zahrajeme, že to nebude jenom simulace. A vyhráli jsme 6-5 i nad Pittsburghem. A výborně, Niklas Backstrom, náš brankář číslo 1, se vrací do sestavy. Takže už jsme v plném síle. Takže teď bychom mohli porazit i Ottawu. A pak se vrhneme společně na Montreal. Jsem zvědavý, jak se Chuck Norris utká s nejlepším obráncem, Malcolmem Sabenem,
z Montrealu a výborně porazili jsme Otavu 4-2, takže teď nás čeká Tomáš Plekanec, Malcolm Sabben, Carey Price a další hvězdy týmu Montreal Canadiens a jdeme na to. Tak a jsme v zápase. Já jenom teda, teď jsem si uvědomil, že jsem zapomněl vypnout, jak jsem říkal v minulém videu, ty komentátory. Udělám to hned po tomhle videu, takže... A teď tady byla hezká šance. Miku Koivu hned snažil se projet mezi dvouma obráncema a Carey Price měl co dělat. Já jenom, že teda dodám, že po tomhle videu vypnu už zvuk nebo hlasitost komentátorů, aby jsme tady v dalších videích mohli dát zvuky zápasu daleko víc na hlas a nepletli se tam moje a jejich hlasy. Tak a teď zpátky zápasu. Pozor na protiútok Montrealu. Já budu tentokrát zkusit, doufám, že vyhrajeme, budu se snažit hrát opravdu zodpovědně. Nebudu dělat takový chyby zbytečný jako pro zápas, jako v zápase proti San Jose Sharks. A Miku Koivu opět další šance, to je opravdu výtečný hráč, vidíte, Vaněk, ještě vybojoval kotouč, ještě tam je. Čekám za bránou, Chuck Norris, dělal otočku, a tam nikdo nebyl, špatná přihrávka, ale viděli jste, jak se krásně se zbavil proti hráče. Vaněk opět se snaží rozehrát. Ale dobře, tlačíme, ale teď špatně. Zach Parise si rozehrál. A pozor na Galchenyuka, jde dopředu. Musím se rychle vrátit. Uf. Výborně, Spurgeon. Miku Koivu, finský blesk. Běž dopředu. Najíždím tě vzadu. A necháme to už střela na bránu. A bohužel do betonu. Nevadí, musím se rychle vrátit. Tady zase protiútok, zase jsem se zapomněl v tom pásmu a já jdu střídat. Tak, už jsem zpátky na ledě, je to pořád 0-0, polovina první třetiny. A Tomáš Plekanec, pum! Netrefil jsem ho. Pozor na Gallaghera, uf, výborně. Náš backstream už je ale opět na svém místě. Tentokrát nedostaneme, doufám, každou druhou střelu. A výborně zase Chuck Norris se snažil provětrat Careyho Price. Gilbert, Parento, a pozor, musí se vrátit, ten nebezpečný hráč. Gallagher. Tak, já se to snažím zablokovat. Potřebně Gilbert, kroužím tam, abych bachala ty přihrávky, výborně, jsem tam hezky vyjel do středy a rozehrávám. A Niederreiter jde dopředu. Chuck Norris jede zase vzadu. Tam bohužel nevyšla přihrávka na Pomenuvila. Ale je to dobrý, zatím ten zápas se mi zatím líbí, jak hrajeme. Plekanec, chtěl jsem ho sejmout, ale dostal se přede mě a teď pozor, musím se rychle vrátit, ať si nejde do pozice. Tak, rychle před bránu naspátek před bránu. Uf, teď si jen tam podali, krásný přihrávky tam mají na modrý. Počítač opravdu umí tadyhle v 15 ty přihrávky dělat dobře. Já tam padám na let úplně zbytečně. Uf, pozor Gallagher! A ještě jedna střela. Teď jsme zamknutý v pásmu, musíme se osvobodit. No ale Chuck Norris udělal chybu. Gallagherovi předechal kotouč. Sabben, Plekanec, zase Sabben. Pozor. Uf, já se prát, ale teď nebudu. Chuck Norris. A Plekanec, pojď, Plekanče, tak s tebou se dá poperu. Musím si udělat konečně... Tak Plekanec se odmítl nakonec. Ale vendeme stejně. Škoda. Výborně, jsem zpátky na ledu. A jdeme dopředu. Pachala Jonaskýho. Kam jedeš, Chucku! Co tam stojíš, jak debil? Chuck Norris se prováží, přátelé, zasekl u mantineru. Nevím, co tam vidí. Konečně už to funguje. Ale Ed Jovanovský od modrý čáry překonal brankáře Backstrema. Nevím, jestli by tomu Chuck vůbec zabránili, kdyby byl na té správné pozici, kdyby se nekoukal na střídačce, co se děje novýho trenéru. Takže tohle to byla ostuda. Ale jdeme dál, nesmíme se nechat znechutit jedním gólem. Zápas je ještě před námi. A teď to byla škoda, že ta přihrávka na Chuck Norris nepřišla. Spurgeon, ale pozor, ty jsou tam tři hráči před naší bránou. Tady naše obrana a Chuck Norris zaspal. Ale pozor, teď a zase. Tady to teda si myslím, že nebyla chyba Chuck Norris. Chuck Norris tam vrhl do střely. Ta střela proletěla těsně nad ním nebo pod ním, nevím. A Moon tak zvyšuje na 2-0 pro Montreal Canadiens na konci první třetiny. No a je tady konec. První třetiny, zápas, který prohráváme 2-0, Chuck Norris udělal jednu velkou chybu, za ten druhý gol si myslím, že opravdu nemohl, počet střel tedy 8-3, byť si myslím, že většinu té první třetiny ten zápas byl relativně vyrovnaný, ale ten konec se nepovedl. Nevadí, je tady ještě před náma druhá a třetí třetina, musíme se do toho opřít. Chuck Norris rozehrává Miku Koivu, Vaněk a Chuck Norris nevystřelil, ale přihrál na zpátek. Tohle byla chyba, Chuck Norris byl
trošku překvapený, že se před tou brankou tak z ničeho nic ocitl a místo střely volil přihrávku. A to samozřejmě bylo chyba v té situaci. Niku Koivu, Chuck Norris opět jede dopředu jako první křídelní útočník teď, i když je obránce, ale špatně nahrál. Škoda. Takže jde na zpátek teď, musíme krejt obranu. A Plekanec, buf. Netrefil jsem ho, škoda. A výborně backstream a tohle byla jednoduchá střela. Chuck Norris se snaží vypíchnout kotouč, ale pozor na Plekance. Markov, uf. Backstrom vyráží a můžeme dopředu. Vaněk špatně rozehrává, ale výborně zachytil Perisí. Tak, Paříž střílí. Carey Price chytá do lapačky s jistotou. Takže druhá třetina zašla zase opět tak nějak vyrovnaně, střely na obou stranách. Hra je opravdu vygranovaná. Uvidíme, jestli se nám podaří zápas snížit, případně vyrovnat. Teď pozor na Borka, Desjardins. Galchenyuk! Počítač se opravdu snaží hrát na tyhle křížní přihrávky, jak to říkám furt. Já si musím na to pořád přemýšlet, pořád hlídat toho hráče, který je před tou bránou. No podívejte se, jak nás vyšachoval. Backstrem byl naštěstí na svém místě a Chuck Norris jede dopředu. Chuck vyváží kotouč. Výborně, nikdo není v offsideu, Chuck si udělá prostor. Nahrává a tam nikdo není. Tam se někdo zapomněl, Ryan Sutter možná, Grenlund, ale Chuck Norris je v offsideu. Chyba na naší straně. A Chuck Norris se vystřídal, je opět ve hře, je tady polovina zápasu, prohráváme stále 2-0. Pozor, je tam souboj o kotouč, Chuck Norris získává přihrávku a rozehrává na Niederreitera. Granny, Grenlund. A tam ale nikdo není na tohle přihrávku. Chuck Norris se snaží, ještě střela, nevyšlo to, škoda. Pomy, Granlund, Spurgeon, Niederreiter, zase. Carey Price vyráží, je to bohužel dobrý brankář, bude mít těžký ho překonat, ať se musíme rychle vrátit, protože už tam opět ujíždí jeden křídelní útočník. Uf, Plekanec! Chuck Norris se radši lehá, ale ještě je tam nebezpečná situace. Ty Nordy! Chuck Norris se zase lehá, zase ho ta střela mine. Nevím, jestli to tím, že mám ten atribut blokace střel opravdu zatím kolem 60, nemám ho moc upgradeovaný, možná proto, i když se lehnu do střely, to nemá moc velký efekt. Ale je dobrý, aspoň výborně Chuck Norris zabojoval a vybojoval teď kotouč a snažil se po zemi vystřelit, bohužel jeho střela byla zblokovaná a musíme se rychle vrátit. Zase Gallagher a pozor, tam je samotný hráč a Chuck Norris se zakročil rychle a nahráváme Paříž. Vaněk, Paříž a ještě Chuck Norris tam u brány, škoda. Chuck Norris se aspoň v téhle třetině dostal do pár šancí. Rozhodně hraje lepší zápas než proti San Jose, kde opravdu byl marný, kde kazil všechno, na co přišel. Teď si myslím, že Chuck Norris docela přispívá k té útočné hře, snaží se podporovat hru zezadu, ale nedělá riskantní akce. Výborně, teď vystřelí a Carey Price měl co dělat, aby tu střelu chytil, naštěstí teda podržel svůj tým. No jak jsem říkal, Chuck Norris si vystrkuje růžky trošku v tomhle zápase. Doufám, že tam třeba konečně na ten pořád čeká na první gól. Uvidíme, jestli se ho dočká třeba v tomhle zápase. O, tyčka! Ještě Niederreiter! Škoda, teď jsme byli blízko snížení. Takže vidíte, je tady konec druhé třetiny. Je to stav sice pořád 2-0, ale už se to začíná trošku víc vyrovnávat. Hra začíná získávat grády a hrajeme, co je důležitý, přesilovku. Žebacha Plekanec, Malhotra, výborně, haha, tam byla krásné sražení. A Vaněk někde dopředu, Chuck Norris kratličku, střílí na lapačku. Markov ale zachytil a Montreal Canadiens se osvobozují. Výborně, Byron, nebo kdo to je, Chuck Norris zachytává kotouč, otáčí se a Paříž jede dopředu. Nahrává Vaňkovi, Vaněk si dělá prostor, nahrává dopředu Chuck Norrisovi, ale ten bojuje o kotouč, Markov, tam obehrává Plekanec a Malhotra vyváží. A Chuck Norris se jde radši vystřídat, ví, že teď se mu to úplně nevyšlo, vrací se na led a Montreal je v plném počtu. Tam budu dřív, boom! No, Chuck Norris se tam trošku vyválel, ale získal kotouč a Miku Koivu jede dopředu. Paříž, Miku Koivu, Chuck Norris! Škoda, ta přihrávka neprošla, tam se vrhali 4 hráče, teď se musíme rychle vrátit, protože je tam přečíslení. A pozor, Bark! Uf, naštěstí tam nebyla dorážku žádný hráč Montrealu. A Chuck Norris jde dopředu, Chuck Norris objíždí 2 hráče, střílí na bránu.
Škoda, žádný odraz tam nebyl. Tinordi u Mantinelu, Chuck Norris přijíždí na pomoc svýmu hráči, získává kotouč, nahrává Brodinovi, Paříž, Chuck Norris, Koivu a je tam gól! Tohle byla hezká akce, rychlý přihrávky, vyšachovali jsme se opět obranu Montreal Canadiens a je tam zasloužený, já jsem si opravdu zasloužený gól a finský blesk Miku Koivu snížil na jedna, podívejte se. Brodin, Chuck Norris, Koivu a gól. Carey Price se jenom koukal, co se tam jako děje, podívejte se. Vohlíce, snažil se přesunout k tyčce, ale už to vůbec nestihl. Miku Koivu opravdu náš asi nejplatnější hráč zatím, střílí jeden gól za druhým. Takže už je to jenom o gól, už je to zajímavější, teď jenom vyrovnat. Chuck Norris má další bod ve své kariéře, ve svých statistikách. A pomluvil Niederreiter, Chuck Norris jede dopředu, Chucku. Jede ti tam Paříž a bohužel přihrávka na něj neprošla, škoda. A teď pozor na protiútok, tam se musíme rychle vrátit, naštěstí tam netrefili tu přihrávku. Jelonovský tam už dneska dal gól ze střely, naštěstí jednokrát Backstrom vystihl jeho střelu a Chuck Norris 69 jede dopředu, snaží se přihrát, ale bohužel jo, přihrávka zase narazila na brusle proti hráče, ale tohle byla špatná přihrávka, naštěstí Montreal ji nevyužil. Granlund teď má pokotouč, Chuck Norris se snaží říct o přihrávku, Granlund bohužel nevybojoval a Chuck jde střídat radši. Už jsem zpátky na ledě, 8 minut do konce zbývá, stav je pořád 1-2 v naši neprospěch a musíme zabojovat, Chucku vrať se! Chuck se vrátil, ale už výborně Niederreiter, ještě tam byla, a Carey Price neví, kde je kotouč. Bohužel ani naši hráči toho zrovna nevěděli. Galchenyuk, ale pozor. Na Dežarné, teď musíme, to byla tyčka, Galchenyuk, Markov, naštěstí vedle. Teď opravdu oba dva týmy se přehrání v akcích a proti akcích. Chuck Norris se brání, to byla krásná klička, další střela, je tam gól! Chuck Norris má další plus, byť teda neasistoval, sakr! Jak já říkám, sakr, anebo jak se dá přeložit sakr z angličtiny? Kokot, já nevím, prostě Sakr vyrovnává na 2-2. Byl tam krásný Chuck Norris, si myslím, že hezky stínil před brankářem Pricem a zaslouženě jsme tenhle zápas vyrovnali a je tady poslední 3 minuty zápasu a budeme hrát přesilovku. Uvidíme, jestli ještě vybojujeme akci, nevybojujeme. No a je tu další přesilovka. Chuck Norris není v první přesilovkové formaci, takže si počká zase na lavičce, uvidíme, jestli se dostane na led. A jdeme střídat hned, samozřejmě zavolili jsme si obránce. A jdeme na to, jdeme do přesilovky, podaří se nám něco vymyslet. Granlund, Chuck Norris jede dopředu, udělá si prostor, nahrává Brodinovi, Brodin střílí, Carey Price chytá a přerušuje hru. Dobře, ale musíme střílet, to je naše šance. Takže 2-2. A máme ještě minutu a půl přesilovky. Zase jsme na střídačce. Sutter. Brodin. A Montreal vyváží. A Chuck Norris výborně, viděli jste to. Krásná akce. Vyjel ze střídačky a hned srazil montrealského hráče. A teď tam Chuck Norris čeká na svý spoluhráče, aby jim mohl hrát. To byla krásná střela. Markov je sražený. Chuck Norris zase hraje svým tělem. Chuck Norris nahrává, Koivu se dostal před bránu, bohužel neobelstil Price. A teď výborně podívejte se, jak Markova Miku Koivu trošku pozlobil, jak mu zvedal hokejku. A Markov to vyřešil vyhozením a zase jsme na střídačce. Tam bylo střídání, už je dokonce jenom 40 sekund. Další šance. Carey Price s obtížemi ale chytil. Takže skutečně v téhle přesilovce jsme je tlačili. A tlačíme, pojď, chceš jít. Nechce. Nevadí, teď Chuck Norris ale potřebujeme, aby nebyla na trestní lavici, aby byl týmu Bradin. Carey Price vyráží, Miku Koivu, Vaněk, Chuck Norris. Chuck Norris se snaží projet, střílí na bránu, dostalo se to. A je tady další přesilovka, výborně. Montreal zmatkuje, nedokážu uhlídat Chucka Norrise a proto budeme hrát další přesilovku a asi i v prodloužení. Chuck Norris ještě střílí, bohužel se nás blokoval Miku Koivu, Vaněk netrefil bránu.
A je to tady, je tady konec základní hrací doby 2-2 a nastupujeme do prodloužení. A vidíte, že posledně střel na bránu už je relativně vyrovnaný 22-19, takže zápas jsme opravdu zdramatizovali. A prodloužení máme rekord jenom 2 výhry, takže tím jsme prodloužení v této sezóně ještě neprohráli. Uvidíme, jestli se to zlepší. Teď Chuck Norris teď kličkuje s pukem, je to 4-4, nebo 4-3 respektive teď. Brodin střílí, Carey Price naštěstí chytá. A Chuck Norris to dorazil do brány, ale bohužel až po hvíznutí. Škoda, tenhle gole platí už. Mohl by to být jeho první gol. To by bylo hezký, byla první gol a hned v prodloužení, který rozhodne zápas. Chuck Norris začíná další střídání, asi ať se Sutter. Chuck Norris ale chystá na led. Paříž, gol! Hoho, takže Chuck Norris, možná mu aspoň přičtou plus, protože už možná jsem byl na ledě, ale ještě než jsem stačil dojet do pásma, tak Zach Perisej, podívejte se, z otočky vystřelil a nad rameno Carey'ho Price a ten se nechytal. Krásná otočka, pum! A Minnesota Wild prodlužuje svůj rekord vítězství v prodloužení na 3 výhry, protože jsme porazili Montreal 3-2. Podívejte se, tady vidíte souhrn zápasů. Nahrával Sutter a Miku Koivu. Miku Koivu opravdu je vynikající hráč, našem týmu je velmi platný. Podíváme se tedy, jak se dařilo Chuckovi Norrisovi. V tomhle zápase rozhodně líp než proti San Jose a výborně. Jsme sice plus 0, ale 6 střel, 1 bod a 4 hity. Takže Chuck Norris si trošku zlepšil chuť po tom minulém velmi nepovedeném zápase, kdy prožil opravdu svůj krizi tím, že ho zmlátil nějaký Hennen, který mu dal jednu ránu a knockoutoval Chucka Norrise. Takže teď uděláme ještě simulaci posledních 3 zápasů a ukončíme už tohleto video pro dnešek. Chuck Norris vám chce samozřejmě ještě poděkovat. Mám mu vyřídit vzkaz za vaše subscriby a za vaše komentáře k videům. Chuck Norris si to váží a příště vidíte, že už máme 1800 bodů pro upgrade našeho ofenzivního obránce. Takže v dalším videu na začátku provedeme upgrade některých atributů a teď ještě snížím teda tu hlasitost komentářů, ať na to nezapomenu. A podíváme se ještě samozřejmě na statistiky a uděláme ty simulace. Takže podíváme se, jaký zápasy nás čekají. Takže máme tady zápas proti New Jersey, Buffalo a Dallasu zase. A vidíte sami, máme 4 výhry v řadě. To je velmi dobrý výsledek. Máme najednou už statistiky 8 výhry, jenom 5 proher. No a jsem zvědavý, jestli dokážeme tuhle vítěznou sérii prodloužit, jestli dokážeme navázat nějakou další výhrou. Proti New Jersey by se nám to mohlo podařit. New Jersey nejsou nějaký extra silný tým. Nevím, jestli tam mají, ale myslím, že tam mají pořád Jágra, Havláta, Camilleriho. Takže co? Porazíme New Jersey? Yes, 2-1. Takže tady 9 výher, 5. výhra v řadě, takže opravdu Minnesota navázala. A je tady 6. výhra, 4-1 proti Buffalu. Ne, ale Miku Koivu, náš nejlepší hráč, finský blesk, je zraněný. Takže to je opravdu velký oslabení, který náš tým čeká. Takže tohle bylo zase vítězství na úkor velké ztráty. Takže uvidíme, jak dlouho bude Miku Koivu pryč. Porazili jsme tady naštěstí Dallas 4-3 a máme, jestli dobře počítám, máme 7 výher za sebou v řadě a máme v posledních 9 zápasů 8 výher. Takže to je opravdu impresivní statistika, jak bych řekl čecho-anglicky. Uvidíme, jak se nám podaří v dalším zápase proti Winnipegu, který budu hrát příště. A ještě se pojďme podívat. Chuck Norris, ten měl, jestli jsem dobře tady viděl, 6 bodů. No, vylistujeme si všechny statistiky nejdřív týmů. Takže podíváme se, jak jsme na tom. Jsme druhý v centrální divizi. Ztrácíme bod na Chicago Blackhawks. A statistiky našeho týmu a hráčů. Budeme zvědavý, kolik má Chuck Norris. Takže Zach Perisej, náš nejlepší hráč. Je to tak? Nejlepší hráč na počet bodů. 24, pak Miku Koivu 18 a Chuck Norris má 6 bodů v 16 zápasech, zatím čeká stále na gól, je minus 7, což není úplně lichotivá statistika, ale má 26 střel a 37 hitů, to je po Ryanu Sutterovi je druhý nejlepší z našeho týmu. No a takže, vážení přátelé, vám moc krát děkuji za pozornost. Jestli se vám to líbilo, tak nechte mě i Chucku Norrisovi v komentářích nějaký vzkaz, nějakou radu nebo tip. A já se s vámi loučím. Čau!